Dámy a páni, dobrý deň a vítajte pri novej epizóde podcastu Fragmenty, podcastu Ústavu pamäti národa. Dnes sa budeme baviť s dvoma hostiami, budeme sa baviť o téme cenzúra v druhej polovici 60. rokov a v období normalizácie. V našom štúdiu by som veľmi rád privítal hostku Vladimíru Büngerovú a Jozefa Halu. Dobrý den. Budeme sa baviť o období 60. rokov, 70. rokov. Ja som si pripravil niekoľko otázok a tak aj trošku chronologicky by som to chcel rozdeliť, čo sa dialo pred tým rokom 68 počas Pražskej jary a potom to obdobie normalizácie. Na úvod by som teda ešte predstavil našich hostí a hostku. Vladimíra Büngerová je historička, teoretička, kritička výtvarného umenia. Vyštudovala dejiny umenia a kultúry na Trnavskej univerzite. Pôsobila v štátnych zbierkotvorných inštitúciách, napríklad Malokarpatskom múzeu v Pezinku a od roku 2007 pracuje v Slovenskej národnej galérii ako kurátorka. V súčasnosti je kurátorka zbierok moderného a súčasného umenia. Vítajte. A Jozef Hala je na domácej pôde historik Ústavu pamäti národa. Jozef, vítaj. Děkuji za pozvání. Ja by som sa možno na úvod vás oboch spýtal, čo si myslíte, prečo je táto téma cenzúry umenia dôležitá aj v súčasnosti a prečo si ju pripomíname, prečo sa o nej rozprávame aj dnes. Vladimíra. Tak môžem začať. Je to stále aktuálna téma a myslím si, že ten pohľad v tom normalizačnom období alebo v tom období počas socializmu tak nie je tak preskúmaná, hlavne v tom našom slovenskom prostredí alebo na tom našom území v rámci toho Československa, že ja som mala osobne potrebu sa na to pozrieť bližšie, pretože mi nestačila taká informácia v publikáciách, že bolo úradne zatvorené. Chcela som vedieť, že čo to znamená. Takže preto sa sústredím na cenzúru a myslím si, že nám to pomôže pohľad na to, ako sa deje napríklad v súčasnosti, pretože je to kultúrny fenomén, ktorý vlastne prebieha či v totalitnej alebo aj demokratickej spoločnosti. Ďakujem. Jozef? Cenzura je všeobjímající, vyskytuje se v každé době, v každé zemi, nebo respektive snahy o to cenzurovat nějaký obsah, nějakou skupinu, nějaký názor, i nějaké projevy nejen v uměleckém prostředí. A v dané době, o které se budeme bavit, je tam řada případů, kdy, ačkoliv je to období brané jako zlatá 60. doba uměleckého rozkvětu, doba skvělých uměleckých děl, tak i přesto, že doba přinesla skutečně šanci tvůrcům a tvůrkyním, aby vytvořili skvělá umělecká díla, která byla nadčasová, která byla světově kvalitní, tak stejně tam nechyběly cenzurské zásahy a nechyběly tam ani zákazy tvorby a činnosti jednotlivých lidí. Mňa by ešte zaujímalo, čo vás osobne zaujalo venovať sa tejto téme. No ja som to vlastne už v tej predchádzajúcej odpovedi zmienila, ale je to, že tá informácia o tom, ako to prebiehalo, tie mechanizmy a tie dopady vlastne na umelcov mne boli jasné z danej veci alebo z danej poznámky. Chcela som vedieť, ako to prebiehalo v jednotlivých obdobiach, či sú to aj 50. roky, lebo to je koniec 50. rokov, kedy sa prvé také cenzúrne na výstavy uplatňujú a zaujímalo ma, že akým spôsobom to prebieha. A tiež aj teraz robím rozhovory s jednotlivými autormi, pretože prihlásila som sa na doktorandské štúdium, kde sa cenzúre budem venovať aj vo svojej dizertačnej práci. A robím rozhovory s jednotlivými autormi, ktorí napríklad v 70. rokoch, na začiatku 70. rokov takýto cenzúrny zásah na výstave mali. A je to veľmi zaujímavé z ich pohľadu, ako to prebiehalo, aj ten proces z toho stretnutia s tým cenzorom a z tých rozhovorov. Takže toto ma na tom zaujíma, akože pozrieť sa na to hlbšie, ako pod povrch. Já bych možná se vrátil až do dětství. Já jsem na základní školu chodil a na střední školu v 80. letech a došlo k takovým situacím, kdy vlastně buď jsme nedostali odpověď na některé otázky v dějepisu, a nebo ta odpověď byla jiná, než byla v učebnici. Vladimíra, ja by som sa chcel spýtať, akú funkciu plní umenie v socialistickej spoločnosti? Tak bola
teda malo byť to umenie socialisticko-realistické a hlavne malo byť angažované. Malo byť zobrazovať hrdinské činy pracujúceho ľudu a malo mať nejaký účel, čo je vlastne od umenia trošku zvláštna záležitosť, ale tento účel niektorí ľudia nechceli spĺňať a jednak tá doktrína bola naozaj iba jednou líniou, ako malo byť umenie, ako malo byť orientované. A bolo to dosť problematické, pretože ten vývoj umenia v bývalom Československu v tých koncom 50. rokov sa znovu vrátilo k modernému umeniu. Modernému a avantgardnému umeniu. Hej, že tam ten návrat po tom 48. Tým koncom tých 50. rokov, tak znovu sa vrátilo nie k socialistickému realizmu, ale boli to mladí umelci, ktorí chceli robiť moderne, pretože vedeli, akým spôsobom boli tu významné osobnosti ako Mikuláš Galanda, Ludovít Fula v tom medzivojnovom období, také výrazné osobnosti. A oni sa chceli malovať alebo tvoriť proste slobodne. A možno by bolo dobré, keby som vysvetlila, že tá socialistická ideológia veľmi brojila proti modernému a avantgardnému umeniu, pretože moderné bolo nezávislé od skutočnosti. A ten socialistický realizmus mal vlastne akože ten účel vzdelávania, výchova socialistického človeka. A toto bolo, vlastne to umenie bolo nezávislé. Hej? Bolo autonómne, nadpolitické, nadčasové, riešilo svoj vlastný ako problém výtvarný, či formy, alebo obsahu, alebo nejakého žánru, hej, v malbe, v sochárstve. Takže, alebo prinášalo nové témy. Venovalo sa samému sebe, hej, istým spôsobom. A avantgardné bolo naopak také, ktoré malo meniť niečo v spoločnosti. Malo byť istým spôsobom angažované a hlavne proti malomešťactvu, pokrytectvu. Malo meniť svet. Hej? Že to je taký rozdiel medzi tým. A socialistický realizmus alebo socializmus ich povňal pod spoločný pojem, že formalizmus. Hej? Že taký vulgárny, že je to len pre formu, hej, že nemá žiaden obsah, že je povýšenecké, že vlastne nejde s tou ideológiou a neplní tú svoju funkciu. Takže preto bolo protisocialistické. Umění, novináři, spisovatelé, filmoví, divadelní umělci měli vlastně tak lidi vychovávat. Měli je nejen vzdělávat, ale vychovávat, usměrňovat je nějakým tím směrem, kterým společnost vyžadovala. Stali se z nich taky tak trochu agitátoři. Došlo k takovým paradoxním situacím, kdy byla třeba divadelní hra Parta Brusiče Karahana a na jevišti se normálně postavili soustruhy a soustružilo se. Po nějakých letech, kdy to probíhalo víceméně v té linii, která byla vysněná, se samozřejmě stále více někteří autoři nebo někteří tvůrci rozhodovali, že by měli popisovat třeba tu skutečnost, jaká je autentická, a ne jaká by měla být vysněná nebo jakou by si měli přát v tom cíli, který byl stanoven. Splníme plán, bude to snadno, světlé zítřky, a najednou se ukázalo, že to tak nejde, že něco nefunguje, že máme pořád funkcionáře nebo politiky nebo ředitele, kteří jsou nekompetentní, kteří podvádějí, lžou, kradou. A je velký rozdíl třeba v některých dílech autorů, co napsali v letech 48, 51, kdy třeba někteří z nich vítali procesy, vítali tresty smrti při politických procesech, a najednou přijde rok 55, 650 a oni začínají psát jinak, kriticky. A někteří z nich za to začínají samozřejmě být trestáni. Ono pak pro normalizační období je vlastně zvláštní, že cenzuru ve svém díle poznali, anebo zásahy z hůry poznali třeba i takový tvůrci jako Vladimír Mináš nebo Miroslav Válek. Mňa napadá otázka, štát kontroluje takmer všetko. Hej? Bavíme sa o totalitnom režime, komunistická strana ovládá každé pracovné miesto, každú školu, vydavateľstvo, univerzity, rozhlas, televíziu, distribúciu tlače. Čo je tá motivácia pre komunistickú stranu a tento totalitný režim začať cenzurovať? Čo ich motivuje? Kontrola. To je kontrola toho, čo sa vysiela.
tomu divákovi proste. Jednoznačne mali nejakú predstavu o umení, malo byť teda angažované, stranícke, malo plniť svoju funkciu, pretvárania toho človeka a ako náhle to bolo niečo, čo ruší tento pozitívny model, ja neviem, nejaké vyjadrenie úzkosti, existencie, alebo nejakej kritiky, alebo aj veľkého vtipu na niečo, alebo aj problémom bolo aj samotné médium, že keď umelci boli experimentovali s nejakým médium, že vytvárali environmenty, alebo objekty používali, alebo proste bežné veci, alebo akčné umenie, tak to bol problém, hej? Že aj to médium, hej? Že sa menilo, že od klasického obrazu k akčnému alebo konceptuálnemu umeniu, tak aj toto bol problém. Hej, že nie len ten obsah a preto zasahoval, lebo chcel to riadiť. Hej, to umenie chcel riadiť a modelovať to, čo dostane ten prijímateľ. Aký obsah. To bol vlastne dôvod, prečo boli veci cenzurované. Strach z toho neznámého, z toho, čemu nerozuměli. Báli se, že by obyvatel, každý občan mohl mít nějaký jiný názor, nějaký jiný umění, mít doma starou knihu, vidět něco jiného, než se má vidět. Hledali někdy mezi řádky to, co tam nebylo a naopak to často trestuhodně míjali. Když třeba cenzurovali ve filmu Friar Luke s Paulem Newmanem biblické odkazy, neudělali to precizně a nechali tam asi jeden. Oni byli schopni hledat ty věci, například se ve filmech neukazovaly přeplněné obchodní domy. V době, kdy třeba nějaká ta komodita u nás chyběla, tak se ta scéna vystřihla. Nutno říct, že sami komunisté, kteří byli tvůrci, v řadě případů poznali roli jak toho, který diktuje, co se má dělat, a toho, kterému je diktováno. Ten, který zakazoval, i byl zakazován, který hlasoval nebo schvaloval věznění druhých a sám byl ve vězení, sám byl nějakým způsobem mimosoudně nebo pracovně právně perzekvován. Myslím, že osud zdejších davistů je toho jako flagrantním případem, kdy vlastně to byli lidé, kteří se z vrcholu moci ocitli v nemilosti a vlastně to zobrazení třeba toho jejich sporu, těch dvou větví v slovenské komunistické straně, se objevuje ještě v seriálu Roky v prelomu koncem 80. let, kdy nejhorší postavou nejsou ti demokratičtí politici, ti nekomunističtí politici, ale William Široký. Což je vlastně samozřejmě Husákův nepřítel z 50. let. Ja by som ešte iba tak doplnila, že áno, že ten strach, ale oni mali strach aj z tej cenzúry. Hej, že by to bolo pomenované ako cenzúra. Napríklad umelci mi hovorili, že oni sa snažili, keď mali výstavu a prišla komisia a schváľovala, tak keď im niekto, nejaký výtvarník povedal, dobre, tak ja to zavriem a bude pokoj, hej, že keď mu dohovárali priateľským spôsobom tomu mladému výtvarníkovi, že niečo musí odtiaľ vyňať, dať preč, pretože to nemôže ísť, tak keď mu ten výtvarník povedal, že tak dobre, tak zatvoríme výstavu. Tak nie. Takže oni sa báli aj tej cenzúry a vlastne panovalo okolo toho veľmi prísne mlčanie. Aj vlastne počas toho, ako sa neexistuje nejaká diskusia o tom, alebo nejaký článok, že niečo bolo scenzurované v oficiálnych nejakých novinách, ktoré boli vydávané. Takéto nič nie je. Tie informácie sa dozvedáme až po roku 89, čo sa dialo, ale z pohľadu samozrejme toho autora, ako to vnímal, ak to zaznamenal v nejakom denníku alebo monografii, alebo proste sa k tomu vrátil po rokoch. Preto je ako veľmi dôležité toto vyskúmať aj z pohľadu tých archívnych dokumentov, akým spôsobom režim to administroval a akým spôsobom, aké inštitúcie alebo orgány do toho vstupovali. Cenzúra je nástroj, ktorý využíva komunistická strana a režim jednak ako prevenciu. Zároveň, ako ste už pomenovali, tá strana je paranoická, má strach. A čiastočne ste to aj naznačili. Mňa by zaujímalo, kto je ten cenzor a ako to prakticky vyzeralo. Tak ja to môžem povedať za výtvarné umenie.
tá cenzúra alebo tie nástroje alebo mechanizmy sa menili. Boli iné v 50. rokoch, samozrejme koncom 60. rokov, lebo v tej prvej polovici 60. rokov do roku 68 nenachádzame nejaké cenzúrne výrazné, iba výraznú kritiku na niektoré avantgardné alebo neoavantgardné umenia. A kto bol ten cenzor? V tých 50. rokoch boli komisie v galériách, ale v štátnych galériách, ktoré boli zriaďované Zväzom slovenských alebo československých výtvarných umelcov. Bolo to ďalej predsedníctvo zväzu a ďalej to boli komunistickí funkcionári, ktorí boli členmi nejakých komisí. Jednak to mohla byť aj galéria, mohli to byť tí galerijní pracovníci, ktorí mali na starosti ministerstvo kultúry. Takže tieto kooperovali, plus ešte ministerstvo vnútra ako tlačový dozor, pretože sa vydávali katalógy, aj tam existovali nejaké proste zásahy alebo plagáty. Aj dokonca plagát mohol byť dôvodom, prečo bola zastavená výstava. Takú jednu vec máme v našich dejinách, rok 1958 a Marian Čunderlík, že plagát zastavil výstavu alebo upozornil na nebezpečný obsah. Takže toto sú tí cenzory. A veľmi dobre fungujú, alebo sme našli viacero takých príkladov udaní, anonymných udaní, že keď v 70. rokoch, v tej druhej polovici, už nebolo v štátnych galériách vďaka týmto regulačným nástrojom, ako boli komisie, tak mnohí umelci, ktorí robili alternatívne alebo experimentálne umenie, vystavovali mimo štátnych galérií. A potom tam fungujú zase udania, ale to nie je cenzor, ale upozornil na nejaký nevhodný obsah. Môžem sa spýtať, že ak nevystavujú v štátnej galérii, tak kde majú nejaký slobodnejší priestor? Napríklad sú rôzne foaje, napríklad Slovenskej akadémie vied, kybernetických ústavov. Tam František Mikloško robil niekoľko výstav. Jedna z nich bola takýmto spôsobom vyšetrovaná. A potom boli rôzne výstavné siene alebo takých regionálnych ako obkasy, ako oblastné nejaké miestne strediská, kde mohli mať výstavu a hlavne to bola tá akademická pôda tej Slovenskej akadémie vied, napríklad Poľnohospodársky ústav, tam mal Ladislav Čarný výstavu, ktorá bola zakázaná. Ale to bolo z pohľadu toho riaditeľa toho ústavu, že sa mu to nepáčilo, teda ak som to teda správne pochopila z rozhovoru s autorom. Takže toto sú také alebo bytové výstavy. Aj taká jedna bola v Petržálke Vladimíra Havriela zakázaná v 80. rokoch, na začiatku 80. rokov. Potom Jano Budaj mala urobiť 3 slnečné dni. To bola taká veľká akcia. V rámci toho mali byť aj prezentácia vo verejnom priestore. Umelecké diela alebo nejaké projekty. Tak tá bola v procese, že ako prípravy zastavená. Takže mimo galerijné priestory. Cenzura, stát. Takže tam byl nástroj státu. Měli jsme ministerstvo informací a osvěty v letech 1945 až 1953 na Slovensku dotyčné poverenictvo. Poté byla hlavní správa tiskového dozoru, která byla pod ministerstvem vnitra. Ten archivní fond je, myslím, docela cenným zdrojem informací, co cenzoři, nebo co ten dozor cenzuroval, co omezoval, co zakazoval, co mu vadilo, protože se nám dochovala řada nejrůznějších článků z denního tisku, z časopisů nebo úryvků nějakých textů a tam je vždycky poznámka toho dotyčného cenzora. V tom úřadu pracovalo asi 400 lidí. Takže oni vytvářeli i takové denní svodky, kde informovali, co se kde cenzuruje, co se kde zakazuje, co bylo kde závadného. A samozřejmě v roce 1966, protože už mezi tím v průběhu 60. let, řekněme od roku 1963 a 60, začaly narůstat kritické hlasy i z řad straníků, z řad médií, z řad těch svazů, umělců samotných, že by chtěli větší prostor, větší svobodu, více se doopravdy věnovat samotné tvorbě, ne té politizaci toho umění. Tak vlastně byla cenzura dána do zákona. Vznikla ústřední publikační zpráva v roce 1966. Na několik měsíců v roce 1968 byla cenzura omezena
nebo vlastně zrušena, protože koncem února, začátkem března 68 končí ústřední publikační správa, která už neměla ty pravomoci toho tiskového dozoru, tiskového dohledu a vlastně koncem června i ze zákona vypadává cenzura. Samozřejmě první věc, kterou udělá vláda, když se vrátí z Moskvy, 30. srpna zřídí Úřad pro tisk a informace. A začíná cenzura znova. 13. září 1968 se schválí zákon, který cenzuru dá do legislativy ještě v horší podobě, než to bylo před rokem 66. A samozřejmě jsou to profesní organizace, jsou to nejrůznější rezortní organizace Ministerstva kultury, nejrůznější oddělení v oblasti městské samosprávy od městských národních výborů až po krajské. Jsou to samozřejmě občané, kteří reagují prostě na cokoliv, na vydanou knihu, na vydaný text, na co viděli za dílo nepochopili, označili ho za sprosté, nemravné, nevhodné, sprosté jsem myslel jako vulgární, a nebo nesocialistické. A samozřejmě kolikrát se stalo, že ta stížnost teprve vedla k tomu, že se nějak zasáhlo. Do té doby to vlastně šlo bez povšimnutí, nebo to nevadilo. Ale stěžoval si třeba nějaký občan, který měl vliv, nebo nějaká organizace. To byly třeba, že nejčastěji se stěžovali po válce partizáni. To byli nejradikálnější z těch stěžovatelů, kteří opravdu velice tvrdě útočili na ty, na které si stěžovali. A pak vlastně byly takové možnosti, jako třeba příprava. Každá kniha, film se připravovala, nebo se připravovalo vydání novin, takže stali jste matrici, tam byly ty články, tam byly ty fotografie, někdy tam byla nevhodná fotka. Já nevím, podařilo se zvýšit chov krav a nad tím byla fotografie nějaké funkcionářky, tak to samozřejmě. Někdy vadily takové úsměvné věci, které vlastně vůbec, řekněme, neměly být nějakou provokací nebo směšností, ale samozřejmě někdy se to doopravdy třeba i vyšetřovalo státní bezpečností, takovéhle podobné, jako taková podobná nedopatření. Byly samozřejmě snahy v nakladatelství prostě ten rukopis podrobit nějakému cenzornímu dohledu, ať už se to týkalo tématu nebo jazyka, stylu, kterým ten autor to dílo napsal, nebo v něm byly nějaké skryté podobenství na náboženství, na dobu minulou, nebo tam byly nějaké interpretace doby před únorové nebo prvorepublikové, které vadily, které nebyly součástí oficiálního narrativu. V případě filmu se vlastně dělaly schválovačky, prostě technického scénáře, všech dalších bodů scénářů, námětů ještě předtím. Všechno se posuzovalo posudky, kdy ty posudky psali někdy i ty tvůrci sami na sebe. Takže oni vlastně jako někteří z těch tvůrců samozřejmě nemuseli cenzurovat, protože byli, řekněme, přísnými vykonavateli té státní vůle, ale třeba ze závisti. To tam taky mohlo hrát v případě některých uměleckých výtvorů svoji roli, nebo revanš. Jako revanš byl například, že většina slovenských spisovatelů a literárních kritiků se po okupaci za normalizace nemusela uchýlit do dělnického povolání, ale třeba Milan Hamada jako literární kritik nemohl pracovat v některé z těch organizací Ministerstva kultury, protože skritizoval kdysi válkovou sbírku, ale zaměstnalo ho Ministerstvo školství. Takže těch možností je tolik. Je tam cenzura, vlastně nejprve byla cenzura i taková, i v době přípravy nebo před vznikem, aby vůbec toho autora kolikrát nenapadlo, to bylo v těch 50. letech, jako jestli tě napadne něco takového vytvořit, tak už tím nápadem se vystavuješ, nebo tím, že mluvíš o něčem, co chceš realizovat, se člověk jako vystavoval nebezpečí. Už ten úmysl mohl vadit a být třeba postižitelný, tak vlastně normalizace přinesla spíše následnou cenzuru. Něco vzniklo a bylo to zakázáno. Nebo něco se předalo ke kontrole, ke komisi. Aj preventívnu. Hej, ale samozřejmě ano. Ale preventívna bola aj v tom zmysle, prepáčte, že vlastne tým nejakým gestom, oni si to medzi sebou, síce to nebolo oficiálne v nejakých novinách, ale oni si to povedali.
hej, že tá komunita výtvarnícka, alebo obec si to povedala, že čo bolo, čomu sa treba vyvarovať, hej, v ďalších výstavách, takže ono to fungovalo iným spôsobom. Ten model komunikácie bol iný, oni tie správy si podávali sami a diskutovali. Tam vlastně ty zákazy, že jo? Zákazy prostě interpretovat nějaké dílo, že jo? Vystoupit v nějakém pořadu, publikovat pro nějaký časopis, prostě nedali vám odpověď, potichu jste se dozvěděli, že zavolal nějaký soudruh z nějakého vyššího místa nebo zřizovatele nebo od nadřízeného složky a řekl, ten tam nebude, ten tam nepojede. Ty zákazy byly samozřejmě buď na furt, pro celé dílo, nebo pro nějaká díla. Třeba, nevím, když někdo se inspiroval 68. ve svém díle a jsou obrazy třeba Alexandra Dubčeka, nebo samozřejmě byly obrazy k okupaci, nebo fotografie z okupace v roce 68, nebo byly třeba obrazy, které reagovaly na sebeupálení Jana Palacha a Jana Zajíce, tak ten tvůrce třeba mohl mít 90 děl povolených, ale 10 jich šlo prostě, to nikdy ne, nebo to prostě už jako ani radši to schovejte, nebo vám to zabavíme, nebo se někdy literárním autorům se zabavovaly ty texty jako protistátní, že pomlouvali a to nemusely být nějaké politické proklamace, to bylo prostě jenom třeba kritika společenské situace a pak byly vlastně i takové formy, kdy oni se snažili, aby ty lidi sami sebe cenzurovali. Že? A pak byly ještě takové páky, že? Jak je přimět k tomu, aby ta cenzura nemusela. Ta prevence byla třeba v tom, že chceš-li znova býti aktivním umělcem a býti členem svazu, čímž pádem můžeš být na volné noze, můžeš se umění věnovat na svůj plný čas a ne jako amatér ve svém volném čase, protože budeš muset někam pracovat, chodit, tak se vlastně snažili těm lidem domluvit a říct jim, tak když projevíš pokoru, když odvoláš, když se napravíš, když přijdeš a řekneš, posypeš si popel na hlavu a řekneš, pochybil jsem, nechal jsem se svést, oni mě navedli, oni mě obelhali, nesouhlasím s tím, co říká Hlas Ameriky a Rádio Svobodná Evropa a tak dále. Takže pokud jste třeba tohle udělali, často to bylo třeba veřejně v televizi, v nějakém médiu jiném, třeba v literárním časopise, nebo to bylo na nějaké schůzi, že, aby to slyšeli ti ostatní. Alebo nějakým listom sa dá nájsť nejaké listy. Ale sú aj takí, ktorí napísali a aj tak im to nebolo nič platné. Mňa by zaujímali príbehy umelcov a umelkyň, ktorí možno zdorovali. Lebo bavíme sa tu o cenzúre, ale aj autocenzúre, o tej prevencii, nejakom vnútornom strachu. Či poznáte príklady niekoho, kto aj tak nejakým spôsobom zdoroval? Ja poznám veľmi veľa, aby som tu teraz musela rozprávať, proste spomenúť veľmi veľa, ale taká moja blízka autorka, ktorú si veľmi vážim a ktorá sa vlastne aj cenzúre ako také venovala vo svojej tvorbe, Jana Želibská, ktorá nastúpila v 60. rokoch s takou veľkou environmentom, možnosť odkrývania v roku 67, tak ona bola zakázaná. Hej, že ona už v tých 70 v čase normalizácie už nemohla vystavovať, lebo tie veci boli naozaj veľmi avantgardné. Tak ona sa cenzúre ako také venovala a vzdorovala. Nikdy ako nejaké angažované, na nejakých angažovaných výstavách sa neobjavila, možno na nejakej grafike, ale vystavovať mohla akože slobodne naozaj až koncom 80. rokov mala samostatnú výstavu v Pezinku. Hej. Takže nie v Bratislave, ale patrila k takým veľmi významným osobnostiam a je proste veľmi dobrá autorka, výtvarnička, ktorá robí aj také kontroverzné témy, čo sa týka feminizmu alebo femininných problémov, otázka vzťahov muž, žena, otvorené niektoré záležitosti, čo sa týka ženskej sexuality alebo pohľadu ženy na mužské telo a iné proste také odvážne témy, tak ona sa cenzúre venovala aj veľmi dobre jej odolávala a vnímala ju ako šerpu. Ona ju vnímala ako vyznamenanie. Hej? A aj vo svojich takých menej známych, teda nie tak známych prácach používal taký zlatý pásik, akože kríž, alebo buď zlatý pásik, kde bolo napísané, že cenzúra. Ona to vnímala ako som to povedala. Obrátila. Áno, ona to obrátila, ten zmysel. Hej, že brala to jednak ako také ocenenie.
toho, že proste odolávala aj neskôr v tých 90. rokoch sa tomu motívu Zlatého pásu vracala, robila viacero takýchto svojich prác, kde ho využívala ako taký symbol proste toho zákazu, ale aj ocenenia. Že umelkyňa, ktorá vlastne bola cenzurovaný, tak si robil dobrú prácu svojím spôsobom. A využil vlastne v prospech aj ďalej ten motív a ironicky ho interpretovala. Umělci vzdorovali různými způsoby, že ono, jak kteří, že herec nemůže hrát třeba do šuplíku. Jo, bylo několik málo herců, kteří prostě přestali hrát, protože bylo jim to zakázáno. Vemte si, jako přestat zpívat, tak prakticky úplný zákaz postihl Martu Kubišovou. Když bych měl říct třeba, kdo tady vzdoroval, tak vzdorovali vlastně lidé ve všech oborech. Máme tady vlastně lidi, kteří vzdorovali tím, že odmítali za normalizace znovu lhát. A řekli, já jsem lhal, nebo já jsem publikoval věci, za které se třeba stydím, nebo dělal jsem věci, za které se stydím. Po roce 1948, vemte si, tady máte takové případy jako jeden z největších antisemitských referátů v době procesů s komunisty, kteří byli zároveň židy, měl Juraj Špicer, který je sám žid. Jeho paměti se konec konců jmenují Nechcel som být žid. A ten byl teďka na Indexu. Máme tam prostě lidi, kteří byli skutečně velmi skalními fanoušky komunistické strany, což byl na přelomu 40. a 50. let Dominik Tatarka. Ale démon souhlasu v 56. už nasměroval ho úplně někam jinam. A třeba jeho spor se nevedl jenom o to jeho dílo, ale vlastně i o to, že on do jisté míry odmítal vlastně, že, a to platí dodnes, že dodnes nevyšla je právě Farská republika. Oni chtěli vydat komunisté počátkem normalizace jako druhý svazek sebraných spisů s Farskou republiku a on řekl ne. A tím pádem prostě byl na Indexu. Hana Ponická prostě zpočátku vydávala ještě, většinou to byla tvorba pro děti. Ale postupem 70. let i na jejího třetího muže Jaroslava Šolce ta normalizace dopadla až 73-4, nebo třeba na Petra Karvaši na divadelní fakultě až v 74, tak Hana Ponická prostě postupně přestala taky vydávat. A pak přišel její památný projev na druhém sjezdu slovenských spisovatelů v roce 77, kde donesla příspěvek, který nemohla proslovit, ale existuje napsaný, kde vlastně se zastala proskribovaných spisovatelů. Ty jste všechny zakázali, tyhle umlčujete. Ale samozřejmě na druhé straně máme lidi, kteří za svou tvorbu byli uvězněni. Za novinové články byl uvězněn Pavel Ličko, jehož syn je partnerem Jany Želivské. Jeho syn Martin musel STB donést z domova kazetu s nahrávkou Karla Kryla, protože to bylo poslouchat Karla Kryla před více než 2 osobami bylo vlastně organizované pobuřování a hanobení Československé socialistické republiky a státu světové socialistické soustavy. Pavlovi Ličkovi bylo vytknuto, že jim dával poslouchat kromě jiného protisovětskou píseň 8. listopadu na Bílé hoře. Ale každý normální člověk ví, že to je bitva roku 1620, která nemohla být protiokupační. Oni si spletli prostě vyšetřovatelé a prokurátor i soudce to přejal, spletli si název písně a odsoudili ho vlastně za jinou píseň, než vlastně je ta protisovětská, to už, tak vás tu máme, bratři ze země Kainovi, která je na desce Rakovina o 2 nahrávky později. Ladislav Jan Kalina, humorista, který samozřejmě byl nejprve nomenklaturní kádr, on šéfoval slovenskému filmu od 45. do 52. Skončil odsouzen na 2 roky, propuštěn na své 60. narozeniny, který vlastně že na to reagoval Basastory. To je, myslím, taková jako humoristická povídka. Ten byl zavřený za vtipy. A humor bol dosť problematický pre normalizáciu, aj začiatočnú. Ja môžem tiež povedať taký príbeh. Z roku 1969 bola zastavená výstava Mariana Váneka, humoristu, ktorý robil takú politickú sátiru, také politické vtipy na vstup vojsk Varšavskej zmluvy a zobrazoval jednu figúru takého plešatého muža za tribúnou, ktorý stále akože sa obmienial
ako taký politik komunistický alebo funkcionár, samozrejme to bol Gustav Husák, alebo proste reakcia na Gustava Husáka, tak tá výstava musela byť zatvorená. Trvala iba 2 dní. A veľmi pekne na to reagoval, môžeme aj prečítať, čo napísal on. On dostal list z Národného výboru, že nesplnil alebo neohlásil výstavu, ktorú tam mal v galérii Cipriana Majerníka. Dostal proste taký oficiálny list, že porušil vyhlášku z roku 1958 a na to on reagoval. Reagoval takým spôsobom, že urobil na dvere tej galérie citát z toho oficiálneho listu a potom k tomu dodal taký svoj vlastný humoristický komentár. Stojí za to, keď hovoríme o humore a Kalinovi a jeho knižke, tak ja by som tých pár viet prečítala, možno použijeme, možno nie. Nakoľko som sa o vybavovaní tohto povolenia nebol nikým informovaný a nakoľko som sa v posledných rokoch tohto povolenia ani nežiadalo a nebola pozastavená žiadna výstava, som rád, že Národný výbor hlavného mesta Slovenska Bratislavy začína potierať nezákonnosť práve v rámci mojej výstavy. Môžem iba vysloviť poľutovanie, že výstava trvala 2 dni, navštívilo ju vyše 2000 ľudí, ktorí sa niekoľkými exponátmi načisto skazili a že to trvalo 2 dni, pokým sa podarilo orgánom nájsť paragraf, podľa ktorého mohli výstavu legálne zatvoriť. Kto chce výstavu zatvoriť, paragraf si nájde. Marián Vanek. Mňa napadá ešte otázka, cenzúra ako taká je niečo neviditeľné. Hej? Ona v tej spoločnosti je, bavíme sa o umelcoch, o komunistickej strane a celom tom aparáte. Do akej miery taký úplne bežný človek si vedel uvedomiť alebo všimnúť tú cenzúru? Alebo ju vycítiť. Hej? Lebo ten humor ju reflektoval do nejakej miery, ale či ľudia si dokázali uvedomiť, že tá cenzúra tu vlastne je prítomná v tej spoločnosti? Ja si myslím, že to nevedeli. To sa muselo naozaj to bolo tabu o tom rozprávať. Neboli nejaké diskusné relácie, prečo zatvorili, alebo nejaká diskusia ohľadom nejakého obrazu alebo výtvarného diela. To bolo proste, nesmelo sa o tom rozprávať. A keď, tak väčšinou sa zdôrazňoval ten ekonomický zreteľ. Ja to viem z tej obrazoboreckej akcie, nie je to cenzúrna akcia, tam išlo naozaj o zničenie pomerne veľkého množstva diel, že režim to zničenie diel v roku 1976 nejako verejnosť neobhájil. A čo zdôrazňoval, tak to, že išlo o nejakú skupinu ľudí, alebo skupinu umelcov, ktorí nabúrali systém, veľmi zbohatli, aká škoda sa spôsobila a takto. A bez toho, aby nejakého menovali. Hej? Alebo bez toho, aby spomenuli nejaké umelecké dielo. Iba taký všeobecný článok o veľkom prešlape na bratislavských sídliskách. Hej, že to bol jediný článok, ktorý som našla k tomu. Hej, pri svojom výskume. Tak to je proste, muselo sa o tom mlčať, nesmelo sa o tom, bolo to ticho, tabu. Jestli můžu, tak třeba v případě těch umělců výkonných, kteří třeba zpívali, hráli, filmovali nebo psali, když vezmeme třeba v novinách se přestali objevovat někteří novináři. Gabriel Gryzlov. V rozhlase Ota Plávková v Banské Bystrici najednou přestala podílet na vysílání pořadů. V televizi se přestala objevovat Jarmila Košťová jako hlasatelka. Někteří herci zmizeli z plátna. Lasica se Satinským nesměli hrát v Bratislavě 2 roky. Museli být v Brně, tam našli azyl ve divadle Večerní Brno. Ale teda ja by som sa rád vrátil k Vladimíre, ja by som sa spýtal na to obrazoborecké tú akciu. Či nám to viete našim posluchačom približiť, o čo išlo? Išlo o zničenie umeleckých diel vo verejných priestoroch Bratislavy, sídliska, Staré mesto a tak ďalej. Bolo to po roku 1971, teda v normalizácii. Postupne to trvalo, celý ten proces až do roku 1976, keď na začiatku roka tohto zničili viac ako 30 diel
proste špičkových sochárov vo verejnom priestore, napríklad Rudolfa Uhra, Vladimíra Kompánka, Andreja Rudavského, Pavla Bindera, Kaveckého a tak ďalej, ale začalo to tak, že presne možno aj nejakým udaním nejakého funkcionára na sídlisku, že je tam veľmi veľa abstraktných umeleckých prác a moderných umeleckých prác, ktoré nie sú v súlade so socialistickým realizmom a socialistickým umením, nespĺňajú tie parametre, tak sa rozhodla mesto Bratislava, odbor kultúry, že urobí previerku, kontrolu tých umeleckých diel. Samozrejme, mnohé z nich vznikli v čase uvoľnenia v roku 1968 a ešte aj predtým, pretože tie sídliská sa stávali od roku 1966, že Ružinov a tak ďalej. A prekontrolovali 90 diel a z toho viac ako 30 zničili, čo je úplne šialené v jednom ako momente, ale naozaj, že zničili, pretože mnohé boli betónové. Proste prišiel dynamit, zbíjačky, úplne ako... Niektoré sa zachovali, ale to len vďaka tomu, že boli z Mossadza a tak ďalej. Som ich našla ešte v nejakých súkromných zbierkach, že umelci ich zachovali. Chodili po smetiskách a hľadali ich po Bratislave. Nikdy neboli vyvezené na jednom mieste, takže hľadali to. A bola ideologická komisia, politicko-odborná, stanovená, ktorá rozhodla, že tieto diela. Čo je zaujímavé, že ja som urobila takú kontrolu tých kontrolorov a zistila som, že mnohé prepadli sitom. A takže je otázka, že niektoré tie abstraktné diela, ak mali nejaké mimikry, že bola to konštruktívna geometrická abstrakcia, ale volá sa podsta Gagarinovi, tak to prešlo proste tou komisiou. Hej. Potom všimla som si v rámci toho výberu tých diel, ktoré boli odstránené, že sú to určité osobnosti, ako Rudolf Uher, Jozef Jankovič, Pavol Tóth, Vladimír Kompánek. Mnohých z nich boli členmi skupiny Mikuláša Galandu, ktorá bola v roku 58 veľmi aktívna a práve sa vrátila s tým moderným umením, takže to bol revanš pretože v takých tých správach z jazdu bolo napísané, že táto skupina mala rozkladný charakter na socialistické umenie a spôsobila všetky tie krízové veci v tých 60. rokoch a zmenila vlastne tú podobu umenia a ten vývin, ako mal byť v rámci tej ideológie. Takže napríklad dotklo sa to aj nielen umeleckých diel istých, ale aj konkrétnych ľudí. Že to bolo zamierené nielen voči tým dielam, ale voči konkrétnym ľuďom. Hej, že takýto revanš a zničili. Tá podoba teraz, keď sa mapuje umenie vo verejnom priestore Bratislavy, tak tá podoba toho umenia bola v podstate iná. Hej, že tie špičkové práce boli odstránené. Ty cenzorní zásahy byly směřované třeba i vůči překladům. Takže v tomhle je třeba zásah proti Zoře Jezenské, kdy její překlady byly vlastně staženy, protože ona byla autorka na Indexu a tak její překlady byly staženy z knihoven. Jinak, když bychom se bavili o tom, jestli si třeba toho mohli všimnout, tak rozhodně si mohli všimnout lidé v knihovně, že tam nebyl třeba Milan Kundera, nebo tam nebyl Dominik Tatarka. Že se ty knihy těch autorů... Ladislav Mňačko. Že se některým autorům odstranili všechny knihy, některým filmařům všechny filmy a některým samozřejmě jenom část té tvorby. A ty v případě filmů to šlo do trezoru, nebo bylo to někde prostě na vedení filmových studií, kdy vlastně my máme třeba za celou dobu existence bratislavských filmových studií na Kulibě několik desítek, asi 60 cenzurních zásahů do zejména distribuce nebo zpětného zákazu už distribuovaného filmu, hraného. To samé i u dokumentárních, kdy ale polovinu tvorby je tvorba jednoho dokumentaristy, který emigroval. Takže se to někdy řešilo tím, emigroval si, tvorba je zakázaná, emigroval nějaký hlavní herec nebo představitel hlavní role nebo autor, tvorba je zakázaná a někdy vadilo téma podobenství.
vadily filmy, které připodobňovaly třeba, to mohla být Vávrovo kladivo na čarodějnice, které samozřejmě evokovalo v těch letech politické procesy 50. let. Samozřejmě byly zakázány třeba dokumenty, které se věnovaly Romům, které se věnovaly, jako třeba Trančíkov, fotografování obyvatel domu, nebo které se věnovaly prostě, řekněme, životu lidí na venkově, životu chudých, sociálně nějakých jako slabších obyvatel, které jakoby ten režim, který spíl tomu blahobytu komunistickému, opomíjel. On prostě ignoroval, že tady pořád ti lidé jsou. Mne ešte napadá jedna otázka. Obeťou cenzúry sú teda ľudské osudy, umelci, umelkyne, ale aj samotné umelecké diela. Dokážeme nejak Ale spoločnosť. Aj spoločnosť? Samozrejme, prichádza aj o to, aby sa mohlo rozčuliť a slobodne reagovať na čo chce. Hej, dokončím tú otázku, je, že či dokážeme kvantifikovať, koľko čoho bolo cenzurovaného. Či už kníh, možno na nejakom príklade, umeleckých diel? Tak byli cenzurováni umělci z jednotlivých oborů po stovkách. Řekněme stovky výtvarníků, stovky novinářů, stovky spisovatelů. V případě třeba herců už, řekněme, můžeme hovořit o desítkách, kteří byli nějaký více či méně omezení, nebo řekněme zpěváků, nebo interpretů nějakých jiných druhů umění. Můžeme mluvit o tom, že vlastně já jsem zrovna se dneska na to díval, že třeba některých knih bylo vlastně svezeno jenom v českých zemích bylo asi 60 úložišť, kde byla ta zakázaná ta literatura, byl vytvořen seznam. Ten seznam samozřejmě byl po 48. Měli ho i nacisté. Bohužel někteří politici do svého slovníku vlastně zakomponovali, co kdyby slovník Gottwalda, Husáka, Brežněva nebo Stalina, ale Hitlera, Goebbelse. A to je jako hodně špatně. Ja by som chcela povedať, že neviem to ja kvantifikovať, neviem sa k tomu takto postaviť, ale neznamená to, keď akože sledujeme to v priebehu tých 50. rokov, prechádzame 60. 70. roky, že autor, ktorý mal scenzurovanú výstavu v roku 1958, nemohol v tých 60. rokoch tvoriť práve naopak. Aj sa otvorene o tých veciach, ktoré sa diali v 50. rokoch, vtedy tam prebleskovali vlastne ako keby odhalenia toho, ako prebiehali tie cenzúrne zásahy v tých koncom tých 50. rokov, v tých 60. rokoch. Oni tvorili trebárs a znovu v tej normalizácii ich to dostihlo a nemohli tvoriť. Ale robili vo svojom vlastnom ateliéri, zmenilo sa médium, napríklad sochár Jozef Jankovič sa venoval kresbe, grafike, tvorbe nejakej architektúry alebo takých ironických vecí, skôr papierovým médiám, ako keby skromnejším, nerobil veľké realizácie a venoval sa napríklad aj šperku, že úplne iná, akože proste našiel, modifikoval sa, alebo realizoval mimo republiky, alebo robil tie monumentálne práce. Ale chcela som povedať, že nedá sa povedať, že keď bol na začiatku zatvorený, aby si to diváci tak nepredstavovali, teda, alebo zatvorená nejaká výstava, že to prechádzalo s ním stále. Že v tých 60. rokoch práve to uvoľnenie umožnilo taký ten naozaj rozvoj tých zlatých 60. a to sa prejavilo či vo výtvornom umení, vo filme a tam išlo naozaj o také naše zlaté kultúrne dedičstvo toho 20. storočia. Naozaj veľmi pestré, ale tým, že bola umožnená tá sloboda, tak to neznamená, že to proste prebiehalo celom, že tá cenzúra sa tie podoby veľmi menila, aj tie spôsoby, čo bolo zakázané a súviselo to s tým politickým vývojom alebo s vývojom v tej spoločnosti v Československu. A řada těch věcí vlastně rezonovalo už tehdy v Evropě a ve světě a ty, co nestihli, tak v řadě případů rezonovali po roce 1989. Oni ty umělci, když o nich mluvíme a byli vystaveni těm nějakým cenzorním zásahům nebo třeba pracovně právním zásahům, tak oni samozřejmě museli žít skromněji. Neměli tolik finančních prostředků, nemohli třeba čerpat nějaké dotace nebo nějaký stipendia. To znamená, že
nejen výtvarníci, ale i zejména spisovatelé tvořili menší díla. Tvořili, pokud byli zakázáni a pokud věděli, že by mohli být navštíveni státní bezpečností, tak netvořili romány nebo nějaké románové ságy, protože představa, že vám to zabaví. Takže my třeba do dneška nemáme jeden z těch 5 dílů Kalinova životopisu, který se měl věnovat právě tomu poválečnému období. To prostě někdo stopil a nedochovalo se to. My třeba samozřejmě byla výhoda, když někdo vytvořil něco, že a taky se to taky byl samizdat, distribuovalo se to, a nebo se to i tisklo v samizdatu. Pokud ty lidi vytvářeli něco menšího, taky byly oblíbený docela koláže, kdy vlastně jako vidíte, že oni, ti umělci využívají, že jo, třeba byl evidovaný papír, takže nemohli jste si vydávat časopis, protože jste neměli příděl papíru. Byl evidovaný cyklostyl, takže člověk si nemohl svobodně něco okopírovat, musel, řekněme, někdy riskovat, co a proč si kopíruje, protože byly cyklostyly evidované. Státní bezpečnost byla schopná analyzovat psací stroje, jestli jste na něm něco vytvořili, co bylo uznáno jako závadné, tak vám ho zabavili. To samé i mohli zabavit třeba fotoaparát, kameru. Prostě ten předmět, kterým bylo vytvářeno to umělecké dílo. Mohl mít umělec třeba potíže sehnat ateliér, že jo? Nebo mohl samozřejmě riskoval, že může o něj přijít, že pod nějakou záminkou rekonstrukce domu nebo opravy elektroinstalace nebo závady vody. Byly samozřejmě i takové jako obskurní věci, kdy prováděla státní bezpečnost výjem, kdy vás prostě vykradli, kdy vám sebrali ty vaše dokumenty, ať už to byly dokumenty, řekněme, osobní korespondence, nebo třeba i nějaké literární texty. Ty lidi vlastně na to reagovali tak, že to psali, řekněme, v menší formátu a snažili se to nějak co nejrychleji dávat pryč, aby to u nich nebylo, popřípadě to mít někde schované. A vlastně reagovali tak na to, že se to dílo může zničit. Vemte si, že některá literární díla šla do stoupy, čili nebyla vydána, nebo popřípadě už vydaná, byla rovnou odvezena ke zničení, což třeba je příklad Poupat, básnické sbírky rané tvorby Bohumila Hrabala, vytvořené v prvním poválečném desetiletí. A k tomu byly ilustrace jeho přítele Vladimíra Boudníka. A protože v nakladatelství byla maketa i s těmi grafikami, tak vlastně, když to vyšlo v roce 90 a po roce 89 znovu, tak v tom jsou jiná grafická díla, protože se neexistovaly kopie. Nezachovali se, hej. Takže někdy vlastně, a pak samozřejmě je tady ta potenciální věc, co všechno mohl umělec vytvořit, kdyby mohl zpívat, psát, vystavovat. Jak by byl úspěšný ve světě, kdyby tam mohl. Vrátil by se, znali by sme ho. Tie zákazy napríklad pre takého sochara Jankoviča boli také zásadné, pretože on mal vtedy najviac sily. Hej, že to boli mladí ľudia, takže to je proste veľmi tragické, že my sme prišli oveľa. Nemá na Slovensku, teda v Bratislave žiadne také monumentálne dielo. V podstate, keď sa aj teraz študenti vysokej školy spýtate, kto je Jozef Jankovič, naozaj to nevie, pretože nemá možnosť sa stretnúť s jeho dielami, maximálne v galérii. Tak je to naozaj škoda pre naše kultúrne dedičstvo, že nepoznáme si takéto výrazné osobnosti. Týmto, že boli istý čas vymazaní a už to bolo ťažké dohnať. A aj tá doba sa zmenila, už realizácia nejakého veľkého diela nebola možná, ale zmenilo sa aj umenie. Tým, že začalo sa mať také tie konceptuálne stratégie, že nemusel to byť artefakt, mohla to byť myšlienka, nejaký text a tak ďalej, že reagovali tí naši umelci na to, že sa zmenil pomer k tomu artefaktu, že mohlo byť dematerializované. A tiež nie je pochopené, ako keby tým našim terajším návštevníkom, že tá dematerializácia súvisí s tými politickými udalosťami, ktoré boli. Hej? Že oni si hľadali úniky aj v tejto forme. Tam se třeba, když se nedochovalo fotografické zobrazení nějakého toho konceptu, nějakého lantartu nebo někde v přírodě, tak vlastně... Alebo velmi malými fotkami. Nebo to není velmi kvalitně zobrazeno, ale my vlastně
máme vlastně třeba i příběh známé fotky Ladislava Bělika z prvního dne okupace. To je ten instalatér Emil Galo, který se bouří proti tanku. Podobně, zatímco třeba Josef Koudelka, který v Praze udělal stovky těch ikonických snímků, tak záhy emigroval a mohl se vlastně přihlásit a měl ty kontakty na západě, takže se přihlásil ke svým fotografiím a k autorským právům na ně. Tak rodina Ladislava Bělika řešila i dlouhá léta po roce 89 autorství nejen této fotografie, aby si je nepřipisovaly agentury nebo nějaké jiné. A vlastně ty umělci tím, že třeba to dílo bylo někdy anonymizováno nebo bylo zničeno, přicházeli vlastně o svoje finanční prostředky. Že jo? To znamená, že byli okrádáni tím režimem nebo zpětně vlastně to mohly být okrádáni paradoxně tou svobodnou společností, která vlastně ty jejich díla, řekněme, si nevážila nebo neuznávala autorská práva. A to je možná, si předbíhám otázku, co v současnosti. Protože to výtvarné umění, myslím, doznalo. Tam je to vlastně nejhorší po roce 89 z těch druhů umění, ty developerský zásahy do umění. Prostě ano. Ale napríklad nezničili toľko diel ako komunisti v jednou akciou. Možno, že sa zničilo 10 diel v Bratislave, hej, ako nehovorím po celom Slovensku, ako to obrazoberectvo, hej. Třeba máme v Čechách. Ekonomické, ale ten zásah zo strany komunistické moci. Třeba máme v Čechách příklad, kdy mělo být reevidované souborné dílo Karla Pecky, politické vězně 50. let a spisovatele, v kritické edici, kde byly využity rodinné dokumenty, archivní fond, jenže nějaký podnikatel si koupil autorská práva a vědecký výstup prostě skončil v šuplíku a vychází reprinty, které jsou vlastně svým způsobem nekvalitní, že jo? Protože to autorovo dílo mohlo být vlastně teďka teprve završeno tím, že tam je to třeba zajímavé tím, že on si dělal poznámky k jednotlivým spoluvězňům a proto to jeho dílo je třeba plastické. Takže co my jsme třeba přišli díky tomu, že nějaký výtvarník nebo nějaký umělec byl třeba perzekvován, tak jsme třeba přišli i o jeho poznámky, že? O nějaké jeho deníky, ego-dokumenty jiné, že? Které třeba nemáme. Takže kromě toho, že co měl v hlavě, co chtěl vytvořit, a kromě toho, že u řadě umělců jsme vlastně přišli o ně, protože je to zničilo. Je to prostě jako odrovnalo, že přestali vůbec si věnovat umění, nebo řekněme, to ohrozilo jejich zdravý život, ukončilo, zkrátilo. A my vlastně jako si můžeme jenom dohadovat, co všechno by vytvořili a zejména jak by reagovali třeba na dnešní dobu. Vladimíra, mne napadá ešte jedna otázka. Aký vplyv na československé umenie bol zo západu, zo západného sveta? Ten vplyv bol veľký a hlavne v tých 60. rokoch. Samozrejme aj presne bol tu spomenuté Expo Brusel v 58., kde mnohí českí a slovenskí výtvarníci mohli vycestovať a vidieť, aké bolo to moderné umenie na konci tých 50. rokov, ale ten veľký expanzívny vplyv bol v 60. rokoch, keď mnohí mladí autori, ako absolventi Vysokej školy výtvarných umení alebo Akadémie umení v Prahe, mali možnosť sa viacej zoznámiť s tým, aký bol vývoj umenia v západnej Európe alebo aj v Amerike, aké bolo euroamerické umenie a ten vplyv bol veľmi enormný. Ukazuje sa tu vlastne vplyvy pop artu, op artu, nového realizmu, to znamená umenia z Francúzska, takého súdobého a vznikajú aj veľmi živé kontakty. Mnoho autorov na západe v tých 60. v tej druhej polovici, ale v 60. rokoch začali vystavovať v zahraničí, v Švajčiarsku, Rakúsku, v západnom Nemecku, vo Francúzsku a vznikali aj také živé väzby a kontakty, rôzne výmeny, aj na Slovensku boli takéto prezentácie, dokonca aj v štátnych galériách a malo to veľký vplyv na umenie slovenské alebo československé, ale potom v 68. paradox, teda tým, že nastala invázia vojsk Varšavskej zmluvy v tom auguste, tak všetky tieto veci boli zastavené.
Hej, že v tom 69., 70. práve tieto vplyvy, alebo to, čo sa tak úplne prirodzene dostávalo do nášho umenia, tak začalo byť zakázané, ako proste západné nebezpečné vplyvy boli označované, boli vyradzované z nejakých výstavných prezentácií a pomaly ako vytesňované z toho obrazu, ktorý bol v tých liberálnych 60. rokoch. Čo je zaujímavé, tak potom práve tí ľudia boli odsúvaní úplne nabok a tie diela začali byť veľmi neznáme a išlo aj o to, že sa dostalo na čelo tých zväzových orgánov alebo tých komisí galeríny práve znovu tí konzervatívni umelci, ktorí boli na tom konci tých 50. rokov. Takže tam nastala taká aj personálna výmena a tie úteky voči tým západným vplyvom boli veľmi, veľmi veľké. Že cenzúra plní politické ciele, sú to ciele komunistickej strany, je to nástroj prevencie, ale aj perzekúcie umelcov a umelkyň. Zároveň ale vie mať aj nejakú tú morálnu rovinu, môže kontrolovať. Áno, to bolo v súčinnosti, lebo niektorí umelci odhalovali veľmi extrémnym spôsobom nahé telo, že nebolo to v takých idealizovaných polohách, takže v súčinnosti s tou politickou sa objavuje aj taká dajme tomu morálna, sexuálna, alebo ak boli veľmi príliš erotické veci, tak tie boli vylúčované taktiež. A tiež aj náboženská tematika, napríklad nejaké citácie starého umenia alebo biblické témy, náboženské podobenstva, tak tieto veci taktiež nemohli byť vystavované. Ja to teda vnímam predovšetkým, alebo hovorím o výstavnej praxi. Z takých autorov by som mohla spomenúť, ktorých výstavy boli zakázané alebo boli vyradené tie diela z výstavných expozície Vladimír Havrila a Miroš Šimurda, ktorý urobil takú krásnu sériu spolujazdcov, nahých ľudí v takých zvláštnych situáciách, ako sú jazdci, kde chcel ako keby odhaliť takú tú pravdu o človeku v tej nahosti, v bežných situáciách, ako šoferuje napríklad auto, alebo ako manželia sedia v aute, ale sú nahí. Takže istým spôsobom je to o takej úprimnosti, o takej odhalení toho, čo je skryté. Áno, je v tom aj istá dávka humoru a to napríklad bolo z jeho výstavy, ale už koncom 70. rokov odstránené. To Miloš Šimurda, maliar, náš skvelý. Ďakujem. Jozef, chcel by si doplniť? Co jsme možná ještě nezmínili, a to třeba se vyskytlo v fotografii, tak je to třeba zobrazení některých minorit, ať už to byly nejen třeba ty zmiňovaní naturisté nebo nudisté, ale třeba lidé jiné sexuální orientace, nebo třeba uživatelé drog, nebo prostitutky, prostě některé ty marginalizované skupiny, nebo některé ty skupiny, řekněme, na okraji nebo za hranicí zákona, které samozřejmě také té moralistní společnosti mohli vadit, že na druhou stranu ještě invalidní občané, spoluobčané. Konec konců ta terminologie sama prostě byla v dnešním době nepřijatelná, takže zobrazování lidí handicapovaných prostě stačilo třeba zobrazit slepce, byly vlastně, jsem se přeřekl, protože bylo vlastně nevhodné zobrazovat třeba jeptišky, které pomáhaly v ústavech sociální péče, že ještě existují, že mezi námi jsou. Takže cenzúra komunistickej strany slúžila aj na vlastne prekreslovanie súčasnosti vtedajšej, a to, že ten obraz společnosti vlastně jiný. A na druhou stranu vlastně kolikrát, když někteří fotografové, a to třeba mohlo být Juraj Bartoš, nebo někteří další slovenští fotografové, zobrazili třeba některé akce typu 1. máj, nebo nějaký průvod, nebo nějakou slavnost, tak tam samozřejmě zobrazili lidi, kteří byli pod vlivem alkoholu, nebo zdánlivě divoce spíš jako řekněme nekvalitně tančili, nebo byli vlastně svým způsobem směšní nebo trapní.
ale tomu režimu to vadilo prostě, že se, ne protože se zobrazuje ten člověk ve své podstatě, ve své skutečnosti, ale že prostě to narušuje takový ten ideál toho socialistického člověka, který prostě jenom buduje, myslí na mír, myslí na to, že prostě bude brzo komunismus, budou se mít všichni dobře, všichni budou mít všechno, ale ten svět takový nikdy nebyl. Že? Taký je fotograf zmienený Peter Bartoš, ale ešte by som spomenula Antona Postraského, ktorý veľmi tak tú socialistickú realitu zobrazil iným spôsobom. Proste ľudí na okraji alebo v bežných uliciach, také situácie, alebo proste alkoholikov. Hej, tak je to proste úplne iný odraz, alebo štrajt. Ten byl dokonce krátce ve vězení proste. Dobre, ďakujem za takýto veľmi široký náhľad do toho, čo je to cenzúra, ako fungovala cenzúra v Československu, predovšetkým v tých 60. 70. rokoch. Je to fenomén, ktorý sa dotkol vlastne celej spoločnosti, v princípe negatívne, a tie dôsledky môžeme cítiť až do dnes. Takže ja by som sa vám v prvom rade chcel veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našli čas. Toto bola Vladimíra Büngerová z Slovenskej národnej galérie a Jozef Hala z Ústavu pamäti národa. Milí diváci a diváčky, poslucháči nášho podcastu, toto bola nová epizóda nášho podcastu Fragmenty. Tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde.